Ahoj děti, podíváme se na stranu 27, na úvodní žlutý rámeček, kde je napsáno Narýsujeme čtverec ABCD. Aha, takže tenhle ten rámeček nám vysvětluje, jak máme narýsovat čtverec a je zde vyznačen nějaký postup. Takže pojďme se na tu konstrukci čtverce podívat na video a podrobně si to vysvětlit. Takže zadání. Narýsujeme čtverec ABCD, délka strany AB rovná se 2 cm. To je náš úkol. Čím začneme? Začneme, nakreslíme náčrtek a vyznačíme v něm údaje, které známe. Takže náčrtek, jo, to už jsme dělali od ruky tuškou. A vyznačíme v něm údaje, které známe. Tak všechny údaje, které známe, jsme sem vyznačili. No a jak jsme k ním vlastně došli? Víme, že máme rýsovat čtverec ABCD. To znamená, že známe, jak se mají jmenovat jednotlivé vrcholy. Vrchol A vrchol B, vrchol C, vrchol D. Víme, že máme rýsovat čtverec. O čtverci víme, že všechny úhly ve čtverci, všechny čtyři úhly ve čtverci jsou pravé. No a je zde zadaná pouze jedna strana, délka strany AB rovná se 2 cm. Jenže my víme, že rýsujeme čtverec a o čtverci víme, že má všechny strany stejně dlouhé. Takže i strana BC měří 2 cm, CD také a DA také. Takže tím začneme. Začneme náčrtkem. No a čím budeme pokračovat? Už konstrukcí. Narýsujeme úsečku, AB, délka úsečky AB rovná se 2 cm. Tak to už předpokládám, že nebude od ruky. Ano, bereme si trojuhelník, přímá čára, krajní bod, bod A, pravítko, přisuneme nulu, naměříme 2 cm, druhý krajní bod B Máme narýsovanou úsečku AB, rovná se 2 cm. Čím budeme pokračovat dále? V bodech A a B sestrojíme kolmice. Takže si vezmeme ten trojuhelník s ryskou a za pomocí rysky, kterou přiložíme na tu přímku, tak, aby se trojuhelník tou nejdelší stranou dotýkal bodu, vstyčíme kolmice. Je to přímka, která je s tou úsečkou kolmá, svírásní pravý úhel. Takže sestrojili jsme kolmice a za čtvrté, juj. Na kolmicích vyznačíme body D a C. Délka strany AD rovná se délce strany BC a ta se rovná dvěma centimetrům a tyto body spojíme. Tak, budeme vyznačovat body D a C, které jsou vzdálené od bodu A. Takže to bude bod D. Úsečka AD, 2 cm. Máme bod D. A nyní ještě úsečka BC, která měří také 2 cm. Výborně, máme bod C. No a nyní. Tyto body spojíme. Můžeme si pomoci ještě trojuhelníkem s rysou, aby jsme se tady přesvědčili, že tam máme opět pravý úhel. No a máme čtverec ABCD, sestrojený s tím, že délka strany AB rovná se 2 cm. Takže ještě jednou rekapitulace celého postupu. Co jsme udělali nejdříve? Nakreslili jsme náčrtek a vyznačili v něm údaje, které známe. To byl náčrtek. No a teďka jsme pokračovali konstrukcí. Nejdříve jsme narýsovali stranu AB, která měřila 2 cm, protože to je tady v zadání. V bodě A a v bodě B jsme vstyčili kolmice za pomocí trojuhelníku s ryskou. No a na těch kolmicích, na těch přímkách jsme vyznačili body D a C, které jsou od bodu A zdálený 2 cm, protože to je čtverec a všechny strany musí být stejně dlouhé. I tady délka strany BC měřila 2 cm a to jsme propojili. No a vznikl čtverec. Takže na tomto videu jsme si ukázali, jak se strojíme čtverec se zadanou stranou.